Čusbus tere virtus. Máme tady další pokračování z Rajského údolí. A dneska doufám, že se mi zvuk neposede jako minule. Dneska tady mám v plánu 2 nebo 3 úkoly. Uvidím, jak to půjde rychle. Jo. Takže skočíme. Pirátský poklad mám tady vybrat. Tady se to válí ve vodě. Ten třetí nevím, jestli odsud dostanu. Každopádně využívám maximální možnosti se tady natáhnout do vody. Počkej. Ono se to nějak posunulo. Hele. Já radši kousíček coufnu. Tak. No, je to volaký divný, že? Ne, stůj vole. To jsem to pojebal. Fule, došáhnu tam, jo. Došáhne to daleko, je to dobrý. Ježíš Maria, co se to stalo? No, krutí vrko. Co? On ten strom nevydržel? A co tamhle tento vydrží? No, to jsem to vyňouk. Ježišmarja, ne. Takhle. Tyjo, co se to stalo? Pro krýle pána. Já potřebuji vědět. No, ale nevím, jestli se mi to teda podařilo, protože jsem teda to tady... krapet posral. Proč se to zase vyplo? Mě to furt odpojuje. Tohle je asi keříček, co? Ne. Stromeček. OK. No. Zničím. Ty vole, to kolo. Au. A péra jsou v prdeli. Hezky. No tak to se mě trošku nepovedlo, ta příprava. Já to měl teda tak hezky připravený, ale bohužel vypnutí počítače způsobilo to, co to právě udělalo. Jo, tam je to zábradlí, no tak nic. Takže na to jebu. No a musím někde spravit péra teda. Je tady něco po cestě? Ty jo, ani nevím. Každopádně. Naložíme to zlato teda. Kde je? To chcete říct, že na mě nedošáhnu? Musím vám tady hrát na ponorku nebo co? Tak tomu nerozumím. Tady je něco hodně špatně. Jo, hele, vypnulo se to. Vůbec mě to neukázalo tečku, kde to mám chytit. Takže už jsem to chytil. Tady vidím nějakou přepravku, kterou vidím vlastně poprvé v životě. Asi, možná, to tak vypadá. Tak nevím, jestli nedosáhnu na ten třetí. Tak, teď ten druhý tadyhle. Tak neser. Krucíš, kde to mám chytnout? To mě vomel, tohle teda. Voda je hluboká na to, abych tady si hrál na ponorku.
Hurá. Povedlo se mě to ulovit. Je to teda nějaký divný teda. Proč to teda? Jestli kvůli tomu, že ta voda je kalná, to neukáže. To je jedna první možnost. Druhá možnost, že to je moc daleko na ten jeřáb. Tak pojď. Ale na druhou stranu. A už mačka mu stlačí teď najednou. Tak zabalit, opravit jeřáb, protože teď teda musím vycouvat, chtě nechtě. Vzít to tamhle z toho druhého ještě. No, pera jsou téměř kaput, jakmile bude po nich, tak se mi cítí. Tak ulovit teď ten poslední. Jo, teď ten šel dobře. To jsem se trefil. Tak, kamo. Tohle z toho znamená krátko. No, jasně, sorry. Nemůžu držet tři tlačítka najednou. No, no, to je jedno, kam to dám, protože to stejně se podaří zabalit. Pravit jeřáb. Tak, a teď co tady máme? Poblíž něco na opravu. Nemám tady nic, kam s tím mám vlastně jet, kam to chcete to zlato dovízt, jo tamhle, takže tady se nějak dostat tudy má. Tudy, do garáže, jo, jasný, takže jedu tudy, tady až nahoru. Šup tam s ním. No, tak opatrně teda. Jestli se to zase jeblo, tak mě jebne. Svůj šumák, mikrofon si mě teda vytahovat nechce. Jo, chtěl by to nový, já vím. Já jsem rád, že mám na jídlo. Takže asi tak. Měl jsem si ten kompres setovat, je to nějak mizerně. Počkej! Tyjo, najednou se to rozjede a malem to tady napálím do stromu. Nevím, jestli chci jet. Jo, já pojedu tady okolo pana rybáře. Že ho to baví tady furt sedávat. Pak to asi vezmu přes garáž, co? Rovnou, když tam budu. On mi to spraví tam. Teď jen doufat, že tam beru. A zkusím mu dát aspoň jiný kola. I když já to tam nechám a budu řešit další úkol, protože mám připravený další úkol. A pak se ukáže, jestli udělám ještě jeden. Ten druhý by měl být teoreticky jednoduchý. Ten by měl být na pohodu. Co, dáš to tady vpravo? Jo, já to. Počkej, já ti zkusím pomoct. Schválně, jo. No jo, tyjo, to je brnkačka, když to takhle krásně vyjede. Au. Nádrž dostala ránu. Pět. Tak, P a se prdeli.
Takže teď už mi to je skoro jedno, nesmí se zničit nádrž. I když tam bych měl dojet za chvilku nahoru. Tak vážení, vezl vám to zlato, když to přívěz tady. Bych ho mohl taky dát někam do prdele. Ritz boom, jasně. Tak už jsme tady, výborně. Nádrž vydržela, super. Tak, 10 000, super. Tady je kolzis, teď zbývá nějak otevřít ty sejfy a podívat se, co tam je. Řeknu ti to, až to rozlouskneme. Děkuji za vaši práci, zde je váš podíl. No to jsem zvědavý, jak mi to řekne teda, jo, to jsem fakt zvědavý. Tak, ty klády ne, ty nemám aktivní, já mám v plánu něco jiného. A to tenhle ten trailer s produkty. Doporučuju terénní vozidlo, no tak já mám takový neterénní vozidlo. I když na začátku jsem s ním jezdil všude, že jo. Takže já to odvezu tímhletím, snad. Asi dáme. A jedeme, kamže to vlastně jedeme? Jedeme sem, aha, takže tady musím projet tímhle sejrajtem a jsme tam, takže to je za chvilku. Jen si kousek counu. Jsem dělá. Počkej vole, já jsem zase nějaký, jo. Tady má tu dýma. Musím teda obět tady tu džuznu, kterou asi nikdy nezadělají. Jo, zapneme přední náhon, to by mohlo být lepší. Teď se zbavíme tohle přívěsu. Původně jsem si myslel, že bych se vrátil s twinem, ale už jsem ho měl připravený, takže to je, jedu tak, jak to jedu. Jo, co ta voda teče dolů, teda to by mohlo, to je asi pěknou dír v trubkách. Když to takhle teče. Šlápneme na to. Zlato. No to je k hovnu. Takže já to dělám takhle, to bude nejlepší tady v tomhle. Prout nás bude tlačit. Tady mám ty univerzál gumy ještě ne, na tom od začátku. Ale toho paliva moc nemám, ale. Tak snad tam dojedu. S 80 litrama. Tak šup. Jeden. No ani nebylo potřeba terénní vozidlo, projeli jsme to v pohodě, krása. Chtěl by to koupit ty DLCčka. Ty z další série. Jestli to má vůbec cenu. Kdo ví, jestli bude Epic po novém roce fungovat. Tak jeď. Tak tady musím projet studima. Tady je vidět krásný kamení. Pevný dno. Au.
bordelně. Jo, pak mám v plánu vlastně misi s cihlama. No tak jeď, vole. Kolem houbaře, no. Jo, to jsem byl včera na houbách, našel jsem 3 houby. Zbytek plesnivej. Takže to totální hrůza to byla včera v lese. Jsem tam asi 1 hodinu a 3 houby jsem přines. A dneska letěli slepici, protože ze mě to včera nechtělo s tím nic dělat. A dneska už na ní byla plíseň. Tak jeď, kurňa. No, on ten přijde se trošku těší, že jo. To jsem se zapotil. Tak zlato jsem odvez, místo toho jim dovezu tenhle přívěs s produktama. Když to jsem si mohl přečíst taky, co to je za produkty, že jo? Co to vlastně po mně chtějí. Kurva, jeď. Tak u baní už vám to vezu. Jsem tady. Je to tu, díky moc, přijďte si k nám zakousnout možná něco silnějšího. Se ukáže, hele, já to dám bokem. Tak, vypne motor. A tady mám v plánu převést cihly sem. Času mám, myslím, dost. Povezu to odsud. Paliva máme taky dost, je to dobrý. Povezme čtvery cihly. Čtyři balíky s cihličkama. A kudy to vezmeme? Tamhle to chtějí. Pom pom porom. Tak bych to vzal tudy a možná se svezu tady pod ty okružní. Tak jeden. Nahážem tam kalty. Prčíme. Au. No a kdo nezná to člověka 009, tak ten začal taky hrát, je to novej youtuber. Hraje nějaký další mod. Higrok County. Jsou tam velký kopce. A hodně asfaltek. Celkem velká mapa. Takže se na ní můžete mrknout. Možná dám link pod video na něho. Jestli na to nezapomenu. Když mám tu hlavu tak děravou. Proč mě tam ještě svítí to? A jo, že to prostě mám z cihly. Jedem správně, hele, já někudy jedu, ale kde vyjedu, tam vyjedu, koukám. Tak zaber trošku, ty jdeš líp než ten s těma balónama. Opravdu, že jo. S těma balónama by furt hrabal a nejel. Tak, myslím, že tady je doprava. Že toho s balonama se asi zbavím. Urálka. Vždycky se na to kouká zepředu, akorát
blbý, že nevidím za sebe, když koukám obráceně. Tak, teď to tady můžeme rozhulákat. Tady máme náš oblíbený brod. Koukej, tyjo, ten to zvládá naprosto v pohodě. Bych řekl, že jede i líp než Twin Steer. Asi má opravdu special dobrý gumy. Tak, ještě pojedu pomalu kvůli tomuhle mostíku. A můžeme jet. Škuto rozjeď. Tady je ten úplný chyták, jen je to do té čuzny. Tady to auto furt je. Já nevím, jestli na něj mám úkol, myslím, že jo. A už by ho taky chtěl dát do prdele, co? Jo, nic už nedá na špětku. Tak konečně se trošku rozjedeme. Hurá. Je to příliš klikatý, jo. Ty vole. Au, au, au. To je příliš klikatý. No, taky loví ryby. Co to bylo? To se nějak přepísklo. Jo, teď to rozhulí do ty vody. Au. Moc mi rozhulení nepomohlo. Hele, už mě to tam si sakra. Mám to na kraji a stejně to srazím. Jo, tady to stříhnu hned doprava. Au, zase. Jedem, jo. Já vám taky zatroubím. Tak to byla jízda, krasa jízda. Teď mě čeká odvoz spousta klád. Co mě to tam ukazuje? Dlouhý klády, střední klády, teď na pile nic nemám, tak tam musím odvíst, abych zase mohl převíst dlouhý fošní, že to po mně chce. Vůbec se mi do toho nechce, protože to je zase přes celou mapu. No, teď nevím, kde jsem začal. Bomba. Bomba bontonu. Už jsem tady. Už jsem tu. Sláva na zdar výletu. Je tady se staví, koukej. Au. Kam to chcete? No tak, kamero, srovnej se. Je tady se staví jako život, no jo. Kam to chcete strčit do prdele? Jo, nahoru to mám strkat? To si děláte prdel. Sakra. To je na velký jeřáb nebo na jiný auto. Když, počkej, on tenhle jeřáb možná tam došáhne. Ach jo, než vybalit. Jo, tady má ještě nastrkaný nějaký krámy. Ještě to lešení vadí.
Tak co je, když už jsem nad ním, ne? Si děláte srandu. Kde se to má, jak se to má vykládat? Mě to ani nenabídne nic. Hergo, tohle to mě může naštvat. Já to víš, nedám. Tady mi to nenabízí možnost, abych to tady mohl jim předat. Jo, tady vůbec se mi neukáže C-čko. Já to zkusím ještě z druhé strany, z té ulice. Jinak nevím. Jo, zpráva nákladu, abych to mohl vyložit. Moment. Už tam asi nevědu. No ale podívej se na to, no tak. Kde jim to můžu předat? Z kterého místa? Nikde mi to nenabíde možnost. Tak uvidíme, hele, já to tam nastrkám nějakým způsobem. Kurně, co je za tohle? Čím to tam a pak zkusím teda, jestli se dostanu bez toho přívěsu tam třeba. Tak, tady máte druhou bedínku. No, dobře. Jo, ono to očítá. Stačilo se podívat doprava, no. Já furt čumím do prostředka. A čekám, kdy mě to nabídne tu možnost. Toho předání. Teď koukám, že to je takhle. Šup. Co je? Ten třetí už to zase nechce. Já to musím dát asi úplně přesně. Aby to tam bylo, ne? Ještě níž. Jo, teď tam je. Výborně. Les tam, hajzle. Takhle to je fikaný, vidíš to. Tam, šup, šup, bidupidup, šubidubidup, jabadabadu, harakiri. Kama sutra, no, takže já to tam musím taky strčit. Šoupnout ho tam. Šoupnout tam tu paletu. Ale kůž. Vole. Co to děláš? Takhle. Super, jsou tam. Hele, koukám, že ty cihly si zase budu moct zjít. To tak vypadá, vole, že tady zůstávají. No, to se pak podívám skoro, než budu dělat nějaký další úkoly, jestli to bude tady někde poblíž, tak je jenom ukradnu zpětně, jestli tady zůstanou. No, já myslím, že by to dneska bylo všechno a teď koukám, že asi odsaď nevyjedu. Haha, protože jsem tady blbě, pěkně blbě. Jejda.
Teď jsem si nepřečet, co mě tam psali. Jo, děkuji, nevím, co bychom si bez tebe počali. Jsi náš zachránce. Pokud budete potřebovat pomoc, budeme vás znovu kontaktovat. Je výplata 7320 zkušeností. Výborně. No, to říkám, vole. Jo, hele, ono to je rovně tudy. Super. Pozdravím, tady Smrček, Bing. No, a na příště si zase něco najdu. Takže, doufám, že se vám to líbilo. Hele, tady toho autáka bych chtěl taky už odvíct, že jo? Tady tohle fešáka. Podívám se po úkolech, kde je úkol na něj. Nebo už mi zůstal? Já ti teď nevím. Jo, on už je můj. Ne, on je potřeba opravit. Takže to je svázaný s nějakou misí. Tak jo, dneska je to všecko a v příští epizodě zase. Čus.